Ona měla, myslím, ve všech směrech velice složitý život a její složitá povaha jí samozřejmě to neulehčovala. Takže krásná, ale komplikovaná přítelkyně. Ano. Bylo něco, co jste ne třeba přímo na ní ráda neměla, ale něco, co jste musela balancovat nebo zpracovávat v tom přátelství? Tak já jsem musela velmi těžce zpracovat ten konec přátelství, ale já o tom nebudu mluvit, takže vám k tomu víc neřeknu. To byla pro mě taková nečekaná, hluboká rána, ale současně musím říct, že to byl svým způsobem trénink na další rány. Jen abych to popsala, samozřejmě budu se držet decentní roviny a nebudu na nic tlačit, nicméně jen tedy to dám do nějakých souvislostí, že přišel váš indiánský běh, proza, která vyšla na konci 80. let v samizdatu, která kriticky nastavovala zrcadlo klíčovým postavám disentu a v tu chvíli skončilo to přátelství. Ne, Vlasta byla úplně nadšená z indiánského běhu. Celou dobu? No, pak už ne. Pak už ne, no. Mm-hmm. Ale já opravdu já o tom rozumím, nechci ano, mluvit. Ano. Ale ona byla tady první čtenářkou. Ona byla jednou z pěti prvních čtenářů. To byla Vlasta, protože já jsem ji velmi uctívala, velmi milovala. Já jsem ji nosila i předtím různé své pokusy, které se nikde nezachovaly. Ona říkala, že je někam někde archivuje, ale možná, že už je to taky všechno pryč, což mě vůbec nemrzí. A takže samozřejmě ona byla jedním z pěti posuzovatelů toho mého prvního vážného pokusu o to vypsat se nebo napsat něco, čeho jsem byla plná a co potřebuju nějak zpracovat. Takže nejdřív se jí to líbilo a pak už ne. Neptám se na důvody. Jí se to velmi líbilo. Mám od ní krásný třístránkový dopis, kde mi o tom píše. A dokonce ten dopis i podepsal Standa Milota, který napsal, že on zásadně s Vlastou nesouhlasí, ale tentokrát, že se připojuje a souhlasí. Ale pak se prostě vyvinula situace, kdy mě to začali mít za zlé. A dál už o tom nebudu mluvit. A obecně neřekla byste, no třeba nechtěla slyšet kritiku těch adorovaných disidentů? A ne, já se o tom nebudu. Dobře. Nebudu mluvit. Po celou dobu totality jste se tedy blízce přátelili. Ano, velmi pak blízce. Pak jste se 30 let neviděli, nemrzí vás to teď, když odešla? Jak se na to zpětně díváte? Nedá se nic dělat, prostě já jsem pak už nepatřila mezi ty, kdo byli třeba zváni na její narozeniny a tak. A zkrátka taková je naše historie. Je to tak, nedalo se nic dělat. Občas mi to bylo líto, ale to nejhorší jsem si vlastně odžila tehdy, když se to ten rozkol stál. A představení v Národním divadle pod pojem návratu, taky jste nic neviděla? Viděla jsem Kyanit Opáté, který napsal táta, kde byla výborná. Já si ale přesto myslím, že nejlepší ona byla ve všech směrech právě v té době totality, kdy dělala bytové divadlo, kdy taky stála pevně na jisté straně barikády, kdy vlastně všechno to se spojilo, ta odvaha dělat divadlo, které prostě moc nenáviděla, ne pro to divadlo samotné, ale pro tu svobodu, která znamenala hrát doma, pozvat tam diváky, sdílet něco společně, prostě navzdory moci dělat svoji profesi, tak myslím, že tehdy byla to její hvězdná doba. Byla jste rok po maturitě, když přišla Chartam 77, podepsala jste ji i s ohledem na ní? Nejen samozřejmě, ale i s ohledem Ona mě velmi ovlivňovala, já jsem u ní opravdu strávila strašně moc hodin hovorů a vášnivých a krásných diskuzí, které byly prostě nádherné a byly pro mě určující. A já jsem se pak rozhodla, že u ní podepíšu chartu. Je fakt, že mi to Vlasta rozmlouvala, protože vlastně všichni rozmlouvali mladým lidem podpis charty, neboť si tím ti lidé uzavřeli všechny možnosti, ale já jsem žádné možnosti neměla už předem, protože jsem měla právě to příjmení Kohoutová. A tím pádem já jsem akorát prostě projevila to, co jsem cítila jako nespravedlnost, kterou na mě ten režim páchá, tím, že jsem jim mstí za názory mého otce, kterými jsem ani nemohla načichnout, když jsem s ním nežila. A to byl takový můj projev svobodné vůle a jsem za to moc ráda.
o jejím vstupu do KSČ v roce 62 a o podpisu vázacího aktu STB v roce 57 jste s ní někdy během totality mluvila? Ona o tom nikdy nemluvila. Mm-hmm. O té komunistické straně ano, protože to spojovalo spoustu mm-hmm. lidí, tak můj táta byl taky vášnivý komunista. 62. Ale musím říct, že když jsem si pak přečetla v Cibulkových seznamech její jméno, ale nejen její jméno, tak jsem byla velmi překvapena. Byla jste otřesená nebo dokázala jste to pochopit v tu chvíli? Byla jsem překvapená, nečekala jsem mm-hmm. to, protože ona velmi měla vyhraněné názory na postoje jiných. A já mm-hmm. si myslím, že možná s tím vědomím tohodle aktu bych byla třeba schovývavější. Vytěsnila to možná, to se stane. No, nevím, jestli se takováhle věc dá vytěsnit. Prostě já chci ale říct to, že my tady se bavíme o složitostech života a o tom, jaké měl kdo postoje a trochu zapomínáme na to, že to dělala ta doba, že doba na lidi útočila, tlačila, komunistická strana STB a že bylo strašně těžké odolat nejen před tím možná určitým svodům, ale potom zase odolat tomu, abych se nepřizpůsobil, abych zastával jiné názory než ty, které byly příhodné a příjemné. A myslím si, že spousta lidí dělalo spoustu věcí nerado, ale prostě se báli. Takže tady ta doba je naprosto zásadní a to, že tady panoval strach ze státní bezpečnosti a z toho, že si lidi nějakým svobodným názorem zkomplikují život a zkomplikují životy svých dětí. To je úplně zásadní a to všechno v tom hraje a na to bychom neměli zapomínat. No, kdo ví, jak bychom reagovali my, kteří jsme vlastně pak už ten tlak nezažili, protože jsme byli třeba dospívající, kdo ví, jak bychom reagovali my pod tím tlakem. Ocenila jste pak, že dokázala přiznat, že tedy přes svou velkou statečnost i pochybila? To, jakým způsobem se s tím vyrovnala? Já myslím, že to je velice obdivuhodné. Unikátní dost. A málo kdo to dokázal a myslím si, že se s tím vyrovnala tak, jak žila, to znamená čestně. S vaším otcem, s vaším tatínkem, dramatikem Pavlem Kohoutem pak dekádu nemluvila, protože o ní řekl, že byla stejně jako on poblázněná mládí komunismem. Souhlasila byste s tímto státou? Já myslím, že měli jiné důvody, takže... Nebudeme se do toho pouštět. Vůbec bych, no, nevím. Budete se rozloučit s ní do Národního divadla? No, určitě. Chtěla by pohřeb s účastí politiků a se státními poctami? Já myslím, že to, co se pak děje po smrti s lidmi, už je úplně jiná kapitola. Já si dokonce ani nemyslím, že Václav Havel chtěl mít takový pohřeb, jaký měl. A nevím, jestli Karel Gott chtěl mít takový pohřeb a ani nevím, jaký pohřeb chtěla mít Vlasta Chramostová. To už je zase věc téhle společnosti a tak to je. Jaký tu podle vás nechává odkaz? Vlasta? Mm-hmm. Já myslím, že nechává velice důležitý a silný odkaz o tom, že zkrátka jsou na světě důležité nebo v životě důležité mezníky, kdy člověk nemá mlčet, kdy se má postavit k určité situaci čelem a kdy se nemá bát.